Zdravím všechny, já jsem Paty a vítám nás u dalšího gameplaye. Tentokrát to na hru Kona, což je Survival Adventure Story hra, která se odehrává v 70. letech v Kanadě. Hrajeme za detektiva, který přijede vlastně do takového malého městečka v Kanadě, jak jsem říkal, a vyšetřuje takovou zvláštní anomálii. No, můžeme se to rovnou vrhnout. Dáme novou hru a ukážu vám tuto super skvělou hru. Musím říct, že doporučuji koupit, tekon je, myslím, že za 18 nebo za 17 euro. Je teda v předběžném přístupu, v březnu vychází plná verze a bude o 2 eura dražší ta plná verze, takže bych doporučil koupit teďko, abyste ty 2 eura ušetřili. Já už tu hru teda mám skoro rok, protože úplně pro ně vyšla a to stalo asi 9 Eč, takže fakt jako levná, takže jsem ušetřil docela dost. Ale jo, jsme u toho. Úplně nádherná hra, musím říct, fakt skvělá. Ta grafika je prostě úplně úžasná. Carl Faubert sought information for a living. That is to say that ever since he returned from Korea, after having served with the armed forces, he had been working as a private investigator in Montreal. William Hamilton, a rich industrialist, had gotten in touch with him regarding a simple vandalism issue. Nothing to write home about. Not worth hiring a private eye either, just so he can drive for hours on rough roads. But that's how it had always been. The client pays, Carl gets it done. A už můžeme řídit. They had set up to meet at the general store, his client's business. Well, actually the entire village had William Hamilton's name written all over it. Protože ty hře můžete dělat opravdu hodně věcí, můžete tady mít zbraně, můžete přežívat, máte tady myslím, že být 3 hlavní statistiky. To je zdraví, jaká vám je zima a jaký máte stres. When the roads were bad, muddy or snowed in, it was customary around these parts to close them off. But it was also customary to ignore those signs entirely and drive there anyway. Odpočinková stanice, jsme tady. Tady můžeme vidět naše skvělé autíčko. A tady all option. Jak často musí být tato brána zavřena, když tady jsou 2? Ty piknikový stoly. A flaštičku si vezmeme do té, pak můžeme dát i vodu, super. Tady máme naše skvělé autíčko, značky Chevrolet. Jo. Tady je to zkomolený, protože kvůli autorským právům materiálky tady jsme tam Chevrolet místo Chevrolet, ale to je jedno. A my se tam musíme dostat přes tu bránu, která je zavřená. Takže musíme najít štípačky, čímž to rozsekneme samozřejmě, abychom se mohli dostat dál. Takže půjdeme sem nahoru hezky. To je 70. let, to je taková krásná topovka. Zavřeme to a máme tady štípačky, sirky, 2 sirky. To je všechno. Super, že do té hře můžete vidět i vlastní nohy, což je jakože dobrý start pro hru. A ta grafika je fakt nádherná a hlavně má to skvělou optimalizaci, jdeme to na krásných 40 FPS teďko. Teda aspoň teď. Je taková zpomalenější, ale je to jako schválně, protože je to takový atmosférický. Tady můžeme zkouknout takovou brožuru. Manastán. I tady je dobře. Tady bude dobře. Je teda Severní Quebec, je to provincie Severního Quebecu, sedí na nějakém místě přírodních zdrojů. Proč před právě k nám? Je tady hodně jako hodnotných materiálů, prostě jako asi diamanty nebo tak. Já bych se můžete do toho investovat, vlastně koupit nějaký doly a takhle, protože v té době ještě ty doly, že jo, nebyly nějak koupený, bylo to takový přírodní, že to tady mohlo, prostě to tady normálně bylo, tak to jste mohli nakoupit asi za hodně velký peníze. Je tady teda tento sever obklopují Karibu, vlci, medvědi, nevím, lišky, sněžný lišky, myslím, že by to mělo být, protože oul se taky řekne, jo, myslím, že to jsou sněžní sovy, nebo sovy možná sovy, sněžný sovy spíš. Jo, tohle je Afrika Ameriky.
prostě bílá džungle, prostě příroda, že divoká příroda docela takhle. Jo. Doufáme, že vás brzo uvidíme. Super. Jo, to mi taky, tak jo. Tady máme mapu světa. Tady máme telefon, který asi nefunguje nebo co, nevím. Každopádně my zavřeme za sebou a jdeme. A přeštítíme. Hamilton never mentioned a road blocking barrier. Why was it needed here in the back of Beyond? That would, however, be a mystery for another day. Carl had waited long enough for someone to come and raise it. Still not a soul in sight. There was no point in waiting any longer. Carl had to figure this one out by himself. Hamilton is waiting for Carl in the general store. It was time for him to get down to business. William Hamilton enjoyed a lavish country house built in the very heart of the northern forests, not too far from here. The local populace was divided when it came to the affluent man. Some saw a wealthy philanthropist dedicated to improving the region's economy. Others an aging Englishman who would do anything to further his fortunes. And those ones hated him enough to go on about scheming against him. Hamilton had recently acquired a few local businesses, but the last straw was the reopening of a mine, which gave rise to a wave of protests and threats from the Cree people. Given these circumstances, Carl reckoned that a good number of people must be feeling compelled to oppose Hamilton in one way or another. So far, only the industrialist's house had been a target, but soon enough, Carl thought, the target would become the man himself. Prostě tady ten týpek jde za jedním týpkem, který se objednal, tady obět nějaký diamantový doly, ale má tady nějaký problémy a má to tady vyšetřit. Jo, už tam šumí rádio, už jsme trošku předtím, tak pojedeme tady. Už tam tady rádio. Bez signálu nejspíš, OK, tak jdeme spolu. Jo, tam to, oh fuck! Oh shit, auto nehoda, Docela dobře jsme se vysekali. OK, teď se nám to načítá. Jsme asi bezvědomí trošičku, nějak se nám otá hlavička. O pár hodin později. Oh shit. Carl needed to get out of there. The cold and the pain required urgent care. Oh shit. Kona. Ale ta hra má úplně skvělý soundtrack, má úplně nádherný soundtrack má ta hra. Oh shit, oh shit. Oh shit, máme zničený, vybouraný, prostě musíme najít nějakou pomoc. OK, schodem to auto, teď zasypal ten most, takže nemůžeme ani odejít pryč. Takže to tady vysekal a teď... The driver had taken off. It was still best to check it out and leave nothing to chance. Carl needed help. It was a small, locked box engraved with the letters W.H. Carl thought about taking it. Nothing was to be left to chance. Such heart-wrenching Nordic poetry that was. But Carl didn't care much about flowery language. Jsem vinu. Silnou vinu, přestal ten jako chladný vzduch, válnice a sněhové prostě vločky a takhle, no. OK. Něco udělal týpek, nejspíš. Něco udělal, OK. Scratches did not stop Carl. His mother would be so proud. To pěkně vyboural. Ty se tady vyboural, jako jo. Týpek. OK, musíme otevřít ten kufr, otevři ho. Shit, otevři ten kufr. Nemůžeme otevřít teďko, no, nebo co? Shit. Carl wondered how long he would have to endure this skin-stinging cold. OK, tak běžíme sem. Shit. Jižní amfibek. Vyklali jsme dřevo. Otevřeme dveře rychle.
Even better than he had hoped. Karl Faubert had succeeded once more and was now on his way to new adventures. Oh, ohýnek, si zapálíme ohýnek. Aby nám bylo líp. Krásný ohýnek. Super, to bychom měli. A tady asi už nejspíš. Tady jsou lékárničky, nebo se nevezmeš, kámo. Petr. OK, tak jdeme. Musíme jít. Let's go, guys. Zavři tady není ziminka. Kde běžíme? Tady můžete úplně vlevo a vpravo do dole vidět takový úplně jako ty nervy, nebo co to je prostě, ten stres, že máme velký stres. Se nedivím, jako tak prostě se jede po pohodě po silnici, se probudí a je úplně všude sníh, válnice pěkná, tyjo. Týpek se tady vysekal. Já už to otevřel, ale je tam lékárnička, jo, už super. To vzali. Jo, a teď si musíme equipment. Ne, tak consumable a lékárničku. Super. Tak. Jo. Kde jsi? Byli jsme tam. A jako už to auto bychom měli o tom to dostat. Jedem, pojď. Jedem! Signál tady je fakt blbej. A ta hra fakt má svou atmosféru, úplně nádherný. Podívejte krásně, prostě super. Manastan region. Spread out on a few acres of untouched forest, bellowing caribou, everlasting snow, and undefiled lakes. The Manastan region was no tourist hub. It was said to have been populated for millennia by Cree people, and ever since the industrial era, by the metal mining industry. Oh shit. The truck was running on fumes. Good thing that the general store was close by. Teď se tam načítá mapa, další část mapy teda. Byl nějaký zásek, opa. Týpek dobře balkuje. A jsme tady. Nějaký benzínce. Jsme tady. A milkman had to drive by every week to fill the bottles. The fresh milk indicated a recent visit. OK. Tady už mlíka jsem byl nějakou dobu a mléko jí potřebovalo další dodávku. Čekaně. Oh shit. Karl had no trouble recognizing his employer. He had been killed. There was no need to be a detective to figure that out. But only a detective could have noticed that the killer had to have been very close, that the fatal blow had been given before the victim even realized. What could be inside that envelope? Karl was taken aback. He knew this address. It was said to be the address of the P.O. box for the Canadian Secret Service. Karl felt a chill down his spine and had a terrifying realization. If Hamilton was dead, then who was going to pay him? Jo, on říká, že je trošku nervózní z toho, že když on je mrtvej, tak kdo mu zaplatí? Protože ten zaměstnavatel cípnul. Což
Není úplně dobrý, jo, the place is a mess, to místo je fakt pravda. OK. Nice. Můžeme být luxury here, no. Jo, abychom otevřeli ten... Tam je taková pokladna, že jako jsme... Jo, 2 press sell. OK. Musíme dvakrát zmáčknout prostě nějaký dvě čísla různý a pak zmáčknout prodej. Sale. Oh fuck! An explosion suddenly occurred outside. Super. Vypadl proud. Elektřina. Už to nemůže být lepší. OK, tak zkusíme to, takže prej... Dvě čísla, takže třeba 2, 3... A sell. Super. A jsou tady klíče. To bude hodit. Tady jsou šuplata nějaká. Koukáme to otevřít. Další klíč. Jo, garáži. A tohle jsou... According to that log, it seemed like the whole village owed some money to the general store. Carl was far more interested in the bunch of nearby addresses he had just gotten his hands on, though. OK, takže tohle je nějaký dlužný list. A on říká, že tady hodně lidí jako dlužilo tomu serveru, nějaký prostě prachy. Našli jsme lepící pásku. Nějaký zápalky zase. To je nějaké koření. Nějaké nové koření, mňam, příček. Jo, lékárničko, super. Taky ale vem. Děkuju. Takže prostě elektřina nefunguje. Další dopis. Carl knew that Gilles Lachance was in charge of the general store. That made him one of Hamilton's employees. A very angry employee, as Carl could plainly see. Víš co, Hamiltone, jsi jako žába v mém krku, nebo co? And when people have a frog in the... Když mají žábu v krku, tak neriskují při práci. Ty zákazníci to nechápou, jsem vychcený chlápek. No, nedělám si starosti. Budu mít hezký doktorský nebo doktorátský dopis, nebo prostě takový. I'm going out to get right now. Který se teďko jdu. Bohužel mezi tím budu muset zavřít obchod. Ale možná si pro mě přijdeš. Ale s tím si už nedělám starosti. Ten obchod je teďkon tvůj. It's kind jo. Tvůj vzdělaný manažer Gilles. OK. Zase to s mojí angličtinou pochopili nějak, jako moje angličtina není úplně skvělá, ale asi není tak špatná. Telefon nefunguje. The snowstorm pummeled everything in its path. Jo, Carl was not surprised when he heard no tone. Že ta sněžná vánice prostě úplně zamezila signál těm, prostě, že jo, těm běžičkám, takovým těm prostě těm, že jo, těm elektrickému spojení, no. Protože to zamrzlo. Jak on teďkon říkal. Že ho ani nepřekvapuje, že neslyší žádný tón. OK, tady bychom asi už máme všechno. Takže půjdeme ven. Oh, fuck, Maintaining his composure, Carl recalled something from his military training. Wolves always stay away from populated areas. Wait, was it about bears? Jo, vlastně říkal, že je si ještě, to si pamatuje z vojenského tréninku, tak je, že The Polaroid, Carl's long-standing and faithful ally, had seen its share of husbands caught red-handed cheating. There's always something out there waiting to be snapped away. Jo, vlastně on říkal, že si pamatuje z toho vojenského tréninku to, že vlci se vlastně zdržují dál od civilizovaných oblastí, od vesnic a takhle. Ale neví, jestli to platí i o medvědech. Bylo super, až tady potkáme nějakého medvídka, béďu. Nic? OK. Oh shit, vezmeme si baterku zase. Máme tady nějaké
Autíčko. V opravě. To hodně podobný tomu, který se tam vybouralo, akorát v jiný barvě. OK, nějaké šrouby. Jo, šípačky. Nebo nůžky, takový ty zahradnický. OK, tady už nic. Rádio. Staring intently at the controls won't be enough to make that lift budge. The poor thing was out of power. Ta nebohá věc je bez elektřiny. Tím pádem nemůže ho zapnout, protože se to nemůže rozsvět. To je hydraulický zvedák, že jo? Tady je The crowbar was stuck under the lift. Tady je crowbar Notwithstanding Carl's imposing stature, car lifting wasn't part of his skill set yet. Jo, že Karl má problémy s tím, že ještě nikdy nezvedal auto, takže by to asi s holejma rukama nezvládl, což je pochopitelný. Docela. OK, takže tady máme teďko generátor, který zapneme. Upravíme teda. A už jede. Teď můžeme zapojit pumpu. A můžeme to pořádně rozpálit, takže teďko musíme mains, elektřina z generátoru. Nahozená. Pojistky, jsme vypli pojistky. Jsme zase zapli. Garáž, vypli, zapli. The note explained that the garage and the store couldn't be supplied with electricity at the same time. Jo, že tady je napsáno, že nemůže být zapnutý vedlejší zdroj a hlavní zdroj zároveň, protože by to nefungovalo. On tam jako bylo na celý, nebo on to i Karl říkal. Ok, zápalky se vždycky hodí. Bychom si mohli, vám ukážu, že se tady dá ještě trošku dělat, když dáme tak si dáme si Carl, like many of his contemporaries, felt like he had more trouble breathing when he wasn't smoking. Cigarette was his own personal breathing assistant. Jeho osobní dýchací asistent. Asistent pro dýchání, jsme zapli. Zapli, OK. Ještě teda máme jedny klíčky. A ty jsou od poštovní schránky. A something fell to the bottom of the box. OK, to je dole. Oh. Revolver. The murder weapon. What was that doing there, Carl wondered. Hamilton must have been determined to keep some information secret to post this key. Shame he got unlucky. Everything made sense now. Poor Hamilton's denunciation was interrupted, and he figured it would be best to lock everything up and send the key to his correspondent, who would receive the box later on. Clever, but not enough. That's what happens to ordinary people playing spy. Jasně, že ten týpek se sama vyboural v tom autě, protože to byl ten vrah toho Hamiltona, kvůli tomu, že to nějak špehoval a vlastně donášel nějaký nepříjemný nebo nějaký zvláštní informace prostě tajným jednotkám CIA asi, nebo FBI, něčemu takovým. Tak se rozhodl odprácnout. To byl ten vlastně dopis toho Hamiltona a tam vlastně píše, že vlastně nemůže vyznát to, jak byli jsou tajnůčkáři a že prostě hledá pravdu a doufá, že bude odměnen za svou tvrdou dřinu, že bude za státem, jako se státem, za tu dřinu odměněn, protože on je Američan, že? Takže on to donácí do Ameriky a tak. OK, ještě natankujeme. A Carl knew straight away where to find the infuriated Gilles Lachance. Any good investigation would have to start there. Máme 3 náboje. Takže se tady můžeme, jak se zaměřuje a jsou tam 3 náboje, prej. Ale střed si nebudu bez toho šetřit, tak. Vezmeme si teďko do ruky. Jo, Carl, ever diligent in his work, always carried his log on him, in which he scribbled down thoughts and leads alike during the course of his investigations.
OK, že ten Hamilton, tenhle týpek, tady nechal vystavět vlastně ty vrty, asi ropný, v blízkosti právě toho, a to se místním lidem nelíbilo. A jeden týpek se potom do tomu hodl rozprázdnit. To je to auto, ten byl vybouraný. Karl umí hezky kreslit, OK. Bychom měli. Tak, ještě se koukneme na mapu. Tak tady vypadá mapa světa. Tady jsme začali, tady jsme se vybourali a tady jsou nějaký baráky. OK, tady vám ukážu celou mapu, jak vypadá. Hamilton bydlel tady. Nahoře úplně. A tam se právě potřebujeme dostat. Jenomže... No, to bude ještě dlouhý příběh, uvidíte sami. Každopádně, já bych se s vámi u toho videa už rozloučil, doufám, že se vám video líbilo, připomeňte like nebo odběr. Pokud si konáte hranici, takovou směšnou hranici 5 lajků, tak vám slibuju, že udělám další video. Takže jo, díky moc za zhlédnutí, dejte like nebo odběr a čus!